Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Ekšou, u věžby s vejcem a tady nám vyplyne přesně to, co potřebujeme vědět. A je možné, že někomu to poselství nesedne na jeho současnou chvíli, to protože spíš tato věžba nás nutí rozpomínat si, hledat nějaké soustažnosti v poli fantazie a zároveň to může být symbolické vyjádření dějů budoucích, takže tady obvykle to není tak, že by to přímo sedlo na to, co teď prožíváme. Tam se musíme trošičku klíčovat, a nebo máme vzít ten úhel pohledu jenom na zřetel k záležitostem, které se budou dít, abychom zůstali v nějakém vnitřním klidu. Takže 3, 2, 1. Teď. Tak, vy se zatím můžete dívat, jestli vám ten tvar začíná něco říkat, protože i vy samozřejmě můžete vidět v tom vajíčku něco jiného než já. Tak, ještě vám to ukážu víc zblízka. Co já tady vidím, je člověk, který se drží, jako kdyby si podpíral hlavu a zároveň mi chodí, že se něčím krmí. Krmí se tím, čím vyživuje ostatní. Tady vidím prsa, ze kterých vychází energie. Tu energii on nabírá a vkládá ji do svých úst. Neřekl bych, že se jedná o ženskou postavu, já bych řekl, že to je nějaké vyjádření, odkud proudí naše energie. V jedné z věždeb jsem hovořil o tom, že bychom měli vzít na zřetel energie, která nám vychází z prsou, zejména u žen, bradavky jako druhý okruh vlastně takové té svatozáře, když to tak řeknu. Tady mi chodí, že ale může člověk propadnout nějakému sebeklamu. Vidíme tady otevřenou první čakru. Tady člověk si něco namlouvá ohledně své existence. To se míchá s jeho vnitřní pravdou a vychází tu jakýsi sebeklam, kterým pak krmím sám sebe a znovu pak tím krmím všechny okolo. Otočíme si to. Tady vidím hlavu želvy, která přišla o svůj krunýř, tedy o nějakou ochranu a zároveň mi chodí i o moudrost. Vychází z ní takový dým, který pouští na hlavičku malého dítěte, které drží ve svých rukou. Tedy se nám tady rozšiřuje, že svůj sebeklam můžu přenášet na mladší lidi, z rodiny třeba, na děti. Vnímám tady ty dvě bublinky a tady ty střípky, jako když je to energie, která se na to dítě přilepí. Že to dítě to vlastně jako nepobírá, že to tam jenom jako vnímá, že to tam je. To otočím. Vidím tady pijavici, která vyvrhla svůj obsah, pijavici, na kterou zřejmě někdo kápnul éterický olej nebo nějakou látku, na kterou ta pijavice zprudka zareagovala a vyvrhla svůj obsah. Zdá se, jako kdyby ta pijavice chtěla pomoci tady těm bytostem. Ale je to nad její síly, jako kdyby potřebovala víc kamarádek. Jako pijavice, která vytahuje
z těla hodně jako škodlivin, ale potřebuje víc kamarádek, víc pijavic, aby to zvládli. Tady vnímám, že člověk do sebe leje nějaký nápoj, který mu pomáhá detoxikovat. Tady to je nějaká fáze léčení nebo fáze uvědomění, jo? Že já musím být ten, kdo něco změní a začíná to tím, čím se stravuji. A vyloženě mi to tady chodí jako jídlo, klasická potrava, jo? Ne myšlenky, ne nějaké duchovní nauky, že to není vůbec symbolické, ale že to je konkrétně nějaké jídlo, kterým se vyživuji, tím zanáším svoje tělo, ty pijavice se snaží to ze mě dostat, ale byla by potřeba nějaká soustavná terapie. Takže možná tady pro někoho poselství, kdo je nemocný fyzicky dlouho, že klíčem pro ně může být hirudoterapie. Ale systematická, jako ne jednou, jako nějaká dlouhodobá. Otočíme si to. Vidím tady medvídka. Medvídka, který také vypouští ze svých úst takový velký oblak. Medvídka, který stojí před nějakou stěnou, která je vyšší než on, kterou nelze podlézt, protože je to nějaká betonová stěna, betonová a s velkými základy, takže ji nejde podhrabat, nejde ji přelézt. Ten medvídek tady stojí a vypouští ten dým, i když mi to spíš přijde jako nějaká pára. Pára, která značí jeho úsilí, které do něčeho vložil. Na zádech má batoh plný pokladů, ale on nemůže využít ty poklady. Něco mu v tom brání. A dostáváme se znovu na začátek. No a teď už tady vidím spíš nějaký milostný akt. Obraz želvy je úplně pryč, ale chodí mi, že milostný a který tady vidím je jako touha po znovu nalezení bezpečí, které nemůžu v sobě nějakým způsobem nastolit. Je tady zajímavá disproporce mezi těmi těly, jako velké tělo, malé tělo. Přičemž mi tady chodí, jako kdyby se tu milovaly dvě ženy. Ale jak jsem předtím říkal, tato postava nemusí nutně reprezentovat ženu. Zajímavé je, že mezi ty dvě osoby je tady něco vklíněného. Může to být ta stěna, kterou jsme viděli, kterou nelze přelézt. Ale možná, že obětí těch dvou je klíčem k tomu, jak tu zeď rozpustit. A tady mi chodí, že tahle informace bude potřebná pro ty, kteří jdou třeba na mých stránkách v Kudy kamu dvojce. Že tam se o tom tuším také hovoří. Ještě čekám, jestli mi něco přijde. A vidím tady ten malý tvar, který mi připomíná nějaký klíč. Klíč, který jde spíš od té mužské postavy k té ženské. On ji odemyká. On by měl být ten, který to dělá. Jo. A pokud to nedělá, měl by tam mít to vědomí, že ten klíč mám a nemusím o něm vědět. Může se to dít samo od sebe. Tak takové bylo poselství z vajíčka. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.